jednoho prostého důvodu. My jsme spolu s Karlem pracovali u pana prezidenta Václava Havla. I hned po revoluci. A já jsem měla bezprostřední možnost se s ním vídat denně a poznat ho i v těch krizových situacích a i v těch lepších. A on nikdy neselhal. A já v něj věřím ohromně v tom smyslu, že on vlastně je stejná krevní skupina jako Václav Havel. A že myslím si, že je jediný z těch kandidátů, kteří jsou navrhovaní, že dokáže s láskou, oddaností a respektem poponést tu štafetu a ten odkaz Václava Havla, že jediný na to má. A proto mu moc fandím.